V jakém žánru chcete, aby vyprávěl Pepa? Horor. Horor? Muzikál! Pepa má horor. Muzikál! Má muzikál. A co Jirka? Western. A něco pro slečny? Muzikál, dokument. Dobře, červená knihovna. Poprosím odvážnou slečnu vepředu, aby přepínala mezi hráči. A ještě vás poprosím o nějaké povolání. Kominík. Kominík? A jaký je kominík? Je chudý. Chudý kominík. Výborně, takže chudý kominík. Žánrová vyprávěná. Tři, dva, jedna. Jdu si to takhle střešním krovem a říkám si, který bude mým hrobem. Kominík Jirka jako každé ráno vyrazil na svou střešní obhlídku svých komínů, kudy chodil každý den. Měl svůj rajon, chodil ve tmě, chodil za soumraku, chodil při dešti, chodil když bylo sluníčko. Když bylo sluníčko, chodil do salonu. Odložil svůj štětku a byt na ex vypil celou placatku. Do salonu chodil hlavně proto, že tam obsluhovala krásná Margarita. Margarita je žena má, líbí se mi skrz zamlženou sklenici, jak její mladné tělesné vlady mě inspirují k dalším soubojům s ostatními kominíky, které se nemůžou rovnat v mojí štětce. Odejdeme na tři kroky a vypálíme své štětky. Jo, jenže se ještě štětka vznítí. Náš kominík dobře věděl, že vyhrát srdce ženy je nejlépe přes souboj, kde může ukázat svoji mužnost a láska jeho ho může obdivovat. Margarito, nadešel dneška den, kdy já se rozloučím se svým osudem. Margarita se v tu chvíli rozbojila. Objevila se její temná stránka. Temná stránka byla oblečená v černém klobouku a temná stránka vytáhla rotační revolver. A to svojím jemně hladkým hlasem Františka potváří. Margareto, kdo ty jsi? Líbíš se mi ve svých zájemně se doplňujících protikladech. Jirka alias František se lekl, když na něj promluvila temná stránka Margarety. Margareto, kdo ty jsi? Já se z tebe stávám pouhým obrysem. Líbíš se mi tak, jak jsi. I proto tě pověsím od pravé poledne na šibenici.